Já vás vítám v novém roce všichni. Chci dneska vrátit k Ježíši Kristu. Je to pro nás v západním světě ústřední osoba, jedna ze třech božských osob, druhá božská osoba. Ačkoliv, jak už jsem poznamenal mnohokrát, takže bychom se také měli více soustředit na Ducha Svatého, ale k Duchu Svatému jistě dojdeme, ale ústředním bodem katecheze i na východě je v každém případě Ježíš Kristus. Proč to tak je? Protože Bůh se stal člověkem. Už jsme tady mnohokrát mluvili o tom, že naše poznání, tak jak opakuje Pavel, je kusé a částečné od doby prvotního hříchu. Vstoupilo značné omezení našeho poznání. Jsme omezeni především na naši smyslovou výbavu, to znamená oči, uši, či mat, chuť. Pět smyslů, už se uvádí někdy šestý smysl, můžeme, že má někdo intuici. Tak určitě bychom to také mohli analogicky řadit ke smyslům, ale ty přirozené smysly dobře známe. A tak, jak říká svatý Tomáš Akvinský, nic není v rozumu, co dříve nebylo ve smyslech, tak popisuje stav, ve kterém se ocitáme, narušená lidská přirozenost. Znovu podotýkám, že narušená lidská přirozenost není úplně narušená, protože se vyskytly proudy, zvláště protestantské proudy, které tvrdí počínaje Luterem, že lidská přirozenost prvním hříchem prvních lidí byla zcela narušena a tudíž člověk sám ze sebe, ze své přirozenosti, která je od té doby narušena, není schopen vykonat žádné dobro. Až takhle tvrdí. Až takhle. Takže když pokud konáme nějaké dobro, tak je to plod víry. Proto on také tvrdil sola fide, samotná víra, samotné písmo, sola scriptura a sola gratia, samotná milost. Čili on rozdělil svět přirozený a nadpřirozený tlustou čárou a vlastně od doby prvotního hříchu díky té narušenosti vlastně tuto tlustou čáru jsme schopni překonat jedině díky víře, čili díky milosti. A jsou to vlastně dva světy. Takže z toho plynej to teď hodně zjednoduším, takže to někteří nenapadnou, protože to by vyžadovalo složitější vysvětlení, ale když to úplně zjednodušíme, tak vlastně z toho potom by vyplývalo hřeš jak chceš, hlavně věř, protože je tady ospravedlnění z víry. Jo, to, co Luther, o co to opřel, byl vytržený list Římanů z kontextu ostatních pavlovských listů. V listě Římanům je vlastně to jádro toho listu Římanům, toho sdělení je, že z víry jsme ospravedlněni, ne ze skutku, ale z víry. Proto také Luther popřel Jakubův list, jádrem Jakubova listu je, že známe, ukaž mi svoji víru bez skutku a ti ukáže ze svých skutků, že věří. Což respektuje plně to, že jsme omezeni na smyslovou výbavu, tudíž člověk potřebuje vidět, potřebuje slyšet, potřebuje se dotknout a jak jinak prokázat víru nebo ukázat cestu víry, než tímto viditelným, smyslným, vnímatelným způsobem, což popisuje ten Jakub. Ale pokud on vzal Luther tu nauku o ospravedlnění listě Římanů jenom, že to jsme ospravedlnění z víry, tedy z milosti, tak potom v podstatě ta milost je nezávislá na našich skutcích úplně a je jedno, jak žijeme, hlavně když věříme a o Kristu mluvíme, o božích věcech. Ale vlastně teď Ježíš nás stále učí, jak máme žít. Správně, to je naprosto přesné, ano. Kristus se stal člověkem proto, aby nám ukázal, jak má vypadat člověk, který je zrozen z milosti z ducha. Čili Kristus se stal člověkem proto, aby nás vykoupil z té poroby, do které se člověk dostal prvním hříchem. A proto se stal člověkem, abychom mohli vnímat lidství v té čistotě původnosti a aby nám dal tedy příklad a každý, kdo následuje Krista, no tak se otvírá Bohu a samozřejmě milost Boží se k tomu připojuje a v něm působí. Takže milost Boží je ta, která předchází skutečně člověka v jednání, ta, která také provází a která také potom plodí, to znamená následuje
to svědectví. Takže ano, takže proto se věnujeme Ježíši Kristu, jinak by se tím člověkem stal zcela nadarmo. A měli jsme tady období Vánoc, kde jsme tohle všechno vlastně prožívali. Mluvili jsme tady o zjevení, že vrcholem zjevení je právě Ježíš Kristus. Žádný dokonalější způsob zjevení Boha není dán a nebude dán až do konce světa. Prostě na věky je to Boží syn, který se stává člověkem, aby se projevovalo jeho božství skrze jeho lidství. Takže konatelem, vykonavatelem té činnosti je osoba vždycky, ten nositel, ať už je to u člověka nebo u Božího syna. Čili v případě Krista je to božská osoba, v případě člověka je to lidská osoba. A Ježíš má, se projevuje to, ta osoba, která nese v sobě dvě přirozenosti, božskou bez počátku, bez konce, na věky, tak sobě ještě pojím do sebe, nebo přijímá v čase skrze Marii Panu přirozenost člověka lidskou, stává se člověkem. Archanděl Gabriel přišel k Matce Boží a řekl jí, že nepočne z vůle muže a z vůle těla, tak jak to bývá při běžném lidském plození, ale počne výjimečně z Ducha Svatého, tedy z Božího Ducha, bez příčiny muže a porodí Boha člověka Ježíše Krista. Bůh se stává člověkem a slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Z toho vyplývá mnoho zásadních věcí. To, že lidskou osobu tvoří neoddělitelně, nebo neoddělitelně, tvoří úplná lidská osoba, je tvořena tělem a duší. K sobě patří tělo a duše. Vyskytly se názory dualistické, manicheistické, že duše je vězení těla, že tělo, ano, že tělo vězení, slouží jako vězení pro duši a proto je třeba tělo totálně popírat, a aby se duše vymanila z této poroby, osvobodila se od těla a jak si to potom vedlo k těm názorům, že tělo nic neznamená, má to mnoho pak důsledků, že by se neprokazovala úcta tělu, proti tomu jde pavlovské vyjádření, což pak nevíte, že jste chrámem Ducha Svatého. A kdo by ničil tento chrám, to ničí Bůh. Takže je mnoho potvrzení, že to je skutečně tak, že patří tělo duše k sobě a tvoří lidskou osobu. I když tady máme svědectví smrti, nebo skutečnost smrti, při které dojde k oddělení duše a těla, ale na nějaký čas. Tělo se sice rozpadne, protože je tím principem, který je formovaný duší, čili tělo je formovaná část lidské osoby a duše je formující část. Rozumíme tomu všichni těm pojmům. Takže když se oddělí ten formující princip duše od těla, tak tělo se podlehá se, rozpadá se, ale díky Kristu víme, že očekáváme vzkříšení mrtvých, protože on je ta prvotina, on je první ze všech, který vstal z mrtvých, a víme, že základem Kristova z mrtvých stání je to tělo, které bylo uloženo do hrobu ve skále, kde ještě nikdo nikdy nebyl pohřben. Po Ježíšově ukřižování bylo Ježíšovo tělo pohřbeno a třetího dne vstal z mrtvých. Víme, že v písmu je ten, že byli navedeni vojáci, že přišli učedníci a ukradli Ježíšovo tělo, protože to byl průšvih obrovský, protože se splnilo to, co Kristus říkal. Zbořil do chrámu, nemluvil o jeruzalemském chrámu, i když to všichni tak chápali, 640 let byl stavěn a ty bys ho chtěl ve třech dnech vystavět, tak nemluvil o jeruzalemském chrámě, ale mluvil o chrámu Ducha Svatého, o lidském těle, a totiž, že třetí dne skutečně stane z mrtvých. Takže Ježíšovo oslavené tělo není nové tělo, ale základem oslaveného Kristova těla je to tělo, které bylo pohřbeno, které přijal skrze Marii Panu. Je to moc důležitá věc. V minulých dnech jsem se setkal s názory, že člověk při vzkříšení úplně jiné tělo. Tak to jsou reinkarnační nauky, směřované k reinkarnaci, že tělo, které máme, tak teď máme, ale když bude pohřbeno, tak se rozpadne a jednou při vzkříšení dostane nějaké úplně jiné tělo, kterému budeme říkat tělo oslavené. Ne.
základem vzkříšení, ať už to Pán Bůh udělá, jak chce, on má své možnosti představovat si, pozbírá kousky, zbytky těla. Nevím, určitě to dokáže. No to je ta vize, myslím, z Ezechiela. Kosti, ano, chrastění kosti. Jak ty vojáci se najdou, prostě všichni tam jsou chrast. Já to mám strašně živý, protože jak je to popisovaný, tak ty kosti začnou chrastit. A to úplně slyším. Jako se schrnou a každá se postaví kam patří a pak se potáhnou svaly a šlachami a kůží a jsou tam. No. Zase následky toho jsou, proč prokazujeme úctu zemřelým. No právě protože duše a tělo i po smrti si k sobě zachovají vztah, neboť tvoří úplnou lidskou osobu. Takže lidé intuitivně, už kultury dávno před Kristem, kultury, které nevěřily v jediného Boha, tak intuitivně toto cítili a pohřbívali. Já jsem ku příkladu byl na Sardinii, kde jsou takzvané nurágy, obydlí lidí před 3000 lety a jsou tam pohřebiště. Ať už jednotlivců, ty jednotlivce pohřbívali tak, že pohřbili toho člověka, že byl to asi bohatší člověk, tak měl sám pro sebe místo a okolo toho místa stavili do kruhu kameny. Soustředné, vlastně uprostřed těch kamenů, těch kruhů, z těch kamenů byl ten člověk. Nebo když to byly hromadné společné hroby, tak to prostě bylo pohřebiště taková rýha, která byla vyložena kameny a překryta kameny. A pak tam byly postavené kameny, jako zeď z těch kamenů. A vlastně uprostřed, tam, kde byla ta rýha pro ty mrtvé, tak byla podělaná díra. A to byl průchod do jiného světa. Před 3000 lety na Sardinii. Čili intuitivně to lidé cítili a dneska nám lidé se často setkám s tím, že mi říkají, nevěří Boha, ale chodí rádi na hřbitov, protože tam cítí něco zvláštního. A říkám, ano. To není žádná magická síla. Netřeba si představovat nějaké energetické uzlíčky a já nevím, co všechno. Ale prostě duše si zachovává i po smrti vztah k tělu, které očekává vzkříšení jednou na konci času. No a proto to místo je zvláštní. Protože ta duše k tomu má vztah. Totéž uctívání ostatky svědců, nejsem proto, aby se lidé po smrti svědci rozsekali na tisíce kousků. No. Je to takový trošku, no ale zkrátka ta úcta k těm svědcům a tato skutečnost, že duše si zachovává ke každému kousku svého těla vztah, tak vlastně vede i úctě ostatku svatých. Kdyby jsme dostali jiné tělo při vzkříšení, tak to všechno padá a nemá vůbec cenu. Lidé pohřbívat, hroby navštěvovat, úctívat ostatky svatých. A nemá cenu si vážit lidského těla. K čemu? Když to tělo... Podobu života, jo. No, Dobře slouží. To je ten nejlepší služebník, kterého máme. Tak, no, ano. Protože ve finále jako třeba ta církev v historii úplně vždycky třeba nerespektovala nebo neměla úctu k tomu tělu. Jako když si vezmeme příklad tady na Piersickém náměstí okolo kostela, taky přece býval hřbitov. A pak vlastně se to z toho stalo náměstí, teď když tam se to opravovalo, tak tam byly nějaké archeologické vykopávky, než tam teda ještě těch zbytky těch těl, kostí už to spíš. A vlastně jako to přece byly úplně stejný křesťané, jako jsme my, akorát, že pár se byl nazpátek. Určitě tam byl vliv, ten vliv dualismu, i toho manichismu, konec konců svatý Augustín mu podléhal také, ale před obrácením. To je potřeba rozlišit. Augustín měl velký rozstyl svého života, takže jsou to různé etapy, ale určitě se projevuje do dneška, až to vede ke gnosticismu. To je to, že prostě to důležité intelekt, to ostatní jaksi padá. Takže tyhle ty snahy jsou i dnes, se vyskytují. Možná příčina bude v tom, že lidé zúžili hřích pouze na tělesnost. A proto se chtějí, když se chtějí zbavit hříchu, no tak chtějí potírat tělo, nebo prostě neznehodnotit tělo. Možná, že to k tomu vede, ale hřích má kořen v duši, že to je nějaká duševní činnost,
která potom zneužije tělo. Že? Ale že se ruší hřbitovy, jednak správně se to má dělat tak, že se ostatky vlastně vyzdvihnou a pohřbí jinde. A ne vždycky se to stane a myslím si, že je to taky obraz vlastně moderní doby, která potřebuje ty ulice a ten prostor v centru, protože ten je totiž cenný a ten hřbitov. Jo, že to už je i to materiální myšlení, který v moderní době vlastně převažuje. Já jsem dala jako příklad právě jakoby to pionistický náměstí proto, že to náměstí vlastně tam vzniklo už, jako myslím si, nějakých pár set let nazpátky, to znamená, že ten hřbitov byl, jož to není otázka v té moderní době, jak tomu rozumím, tomu argumentu, ale že to bylo právě i jako už historicky, že vlastně se jako, já mám ten pocit, že jako cena seberou ti zemřelí, kteří ještě mají pamětníky, ale že potom, jako když přejde třeba 100 let, ano, tak už se k tomu úplně stejně nepřistupuje. Jo, sejde z očí, sejde z myslí. Proč byli hřbitově okolo kostelu? To souvisí právě s otázkou vtělení Krista, jeho smrti a vzkříšení. Protože uprostřed byl kostel, chrám boží, kde se uchovávala eucharistie, čili Kristus jako Bůh a jako člověk přítomný, uprostřed živé komunity, nebo těch, kteří putují, ještě žijí, ale taky těch, kteří nás předešli skrze smrt do života věčného. Čili to společenství božího lidu, minulosti, současnosti, budoucnosti. A všichni ve společenství uprostřed Kristus a všichni očekávají jeho příchod. I ti mrtví. I ti mrtví. Protože Kristus je vzkříšen a život. A zejména ti. Jo, dneska pak za komunistu byla ta tendence vytěsnit smrt. A možná, že nejenom za komunistu. Že to je prostě projev konzumního způsobu života. Takže smrt neexistuje, utrpení, umírání, neexistuje smrt. A proto je potřeba prostě lidi postižené, nemocné, trpící a mrtvé vyčlenit z té společnosti, dát za město. Proto hřbitovy byly přesouvány někde jsou třeba 2 kilometry prostě na opuštěném místě. Jo, to je úplně opačná tendence. Ta tendence kristologická je, že hřbitovy byly okolo Krista. Tak jako Kristus se stoupil do pekel, jak vyznáváme. To znamená, se stoupil do místa, kde byli shromážděni všichni ti, kteří očekávali spásu od počátku světa až do Kristova příchodu. Takže po svém skříšení nebo po svém ukřižování se stoupil do pekel, aby vyvedl ty, kteří očekávali spásu životu věčné. Můžu? Že jsme se o tom bavili před minule ještě a pak se to nějak zamluvilo, nebo jsme to nedopovídali. Jak se mluví o tom těle a o té duši. Je to tak, že co tělo, to duše, nebo je to tak, že duše může mít jako za staletí být jako ne. Víc. Protože se třeba říká, ty jsi musela v minulým životě, nebo jo, takhle ano, se říká. To jsou potom už ty náznaky reinkarnace, neboli převtělení. Uvedu jednoduchý argument, jestliže Bůh se může stvořit lidi z kamenu, je všemohoucí, může všechno. Opravdu, nemusí se vázat, nemusel by se vázat na to, až se rozhodne muž a žena počít. Všichni víme, jak dochází předávání lidského života. A jestliže Bůh ale to takto stvořil, tak to také respektuje, nepopírá sám sebe. On se vlastně vymezil. Ale pořád zůstává všemoucí, ale zase svou dobré vůle. Ano. Pojďte dál. Takže jestli je to takto ustanovil, stvořil člověka jako muže a ženu na počátku a dal jim schopnost plodit, rozmnožovat se, no tak to respektuje a čeká na to, až teda muž a žena se rozhodnou. Čili spojení spermie a vajíčka zapříčiní nebo dá pohne Boha, že v tu chvíli vkládá jednoduchou a nesmrtelnou duši. Takže to tělesný předpoklad
který pohne Boha k tomu, aby stvořil jednoduchou a nesmrtelnou duši toho daného jedince, individua, člověka. Čili jestliže to je tělesný předpoklad, který ho Boha k tomu pohne, tak nemůže být žádný jiný, žádné jiné tělo. Takže potom, když ten člověk nehebře, tak ta duše je jakoby volná, že může použít tu duši. No je volná, ale má vztah, protože duše, samotná duše je nekompletní, neúplná. Neúplná lidská osoba. To je to, že všichni se radostí očekávají vzkříšení na konci času. To bude ta sláva. Konečná. Že budeme zase úplní. Že budeme úplní. Každý, ano. Každý člověk za tak. Sebe bude zase úplní. Jo, to je Kristus oslavený, zkříšený, proměněný. Proto má tu výsadu, souvisí výsada Matky Boží, protože měla výjimečné a má výjimečné postavení v lidském pokolení. Ne vlastní zásluhu, z části ano, ale Bůh to tak zařídil a připravil si, vybral zrovna ji, připravil si ji, no tak ona byla vzkříšena z těmi z duší, prvotina vůbec čistého člověka, protože Ježíš je božská osoba, která se má lidskou přirozenost. To má úplně výjimečné postavení. To boho člověk. Maria je pouhý člověk, přesto už byla vzkříšena a vzata do nebe s tělem i s duší. Jako nová. Takže tam už ten stav poslavení jako jediná má. Už se ještě zeptat jednu věc, jsme teda už minule o Kristu. A vy jste říkal, že má teda dvojí přirozenost, máš a lidskou. Tak s tou lidskou přirozeností souvisí i ten vlastně ten poslední projev na kříži. Bože, proč jsi mě opustil? To souvisí s lidskou, ano. Protože to je zajímavá otázka. Že vykonavatel je božská osoba, je jednatel. Ale Ježíš tím, že má dvě přirozenosti, tak může se to představit, jako kdyby měl, je to jenom příměr, který je omezený, velmi omezený, jako kdyby měl dvě kapsy, božství a lidství. Kdyby sáhl Kristus do božské, do té kapsy božství, mohl, protože on je Bůh a člověk, to znamená, má božský rozum, božskou vůli, lidský rozum, lidskou vůli. Jo? A může se projevovat ukazat boží vůli a božský rozum a lidský rozum a lidskou vůli. A kdyby sáhl do té kapsy božství, no tak ale by ztrácelo smysl, proč se stal člověkem. Protože on přišel se stát člověkem proto, aby se nám podobal ve všem, kromě hříchu. A podobal se nám i v utrpení, jak vidno. Proč? No, protože to je zjevení Boha a kdyby on sahal do té kapsy božství, čistě no tak... Tak nám zase zmizel. Tak nám zmizel, tak nám naprosto utíká. No jo, tak řekneme, no to je... To by nemělo to srdě obrátit. No jo, tak... Jo? Takže on záměrně sahal, jistě, taky sahal do božství a to vysvětlím já. Tak záměrně stál k tomu lidství. To znamená, že Ježíš prožil přirozené zrání a růst i v poznání. Od početí narození přes výchovu v nazaretském domku moc toho nevíme, jsou tam kusé zprávy. Matka Boží ho kojila, učila ho určitě mluvit. A kdyby stál do božství, tak věděl všecko od začátku. Tak to by prostě bylo geniální dítě. Už by mluvil věsně. No, to v chrámu, že? Mm-hmm. No jasně, to prosakuje. Postupně to prosakuje. Že se to dostáváme vlastně tomu, v těch... Jakým způsobem sáhá teda k tomu božství? Ještě předběhnu. Kdyby sáhl Kristus ke svému božství při utrpení a ukřižování, tak vůbec netrpěl. To bylo tak oblažující, že vůbec. A asi by byl také nesmrtelný, ne? Protože by ho člověk jako Boha nemohl zabít. Ano, jako božství, on byl ukřižován skrze lidství, samozřejmě jeho božství nelze ukřižovat. Jo? Čili trpěl, protože nesáhl záměrně proto, do té kapsy božství, proto taky si mohl dovolit říct na kříži, Bože můj, proč jsi mě opustil? No jako božská osoba by to nemohl říct. Teď je součástí trojice, jaké opuštění. Ale jako ta samota lidská,
Podobá se nám ve všem samota umírání, ve kterém člověk je sám. To drama, jo, kdy teda definitivně opouští jistoty, na které jsou přirozené jistoty, na které se zvyklí. Že jo. Ten přechod, to je určitá taková prázdnota, vyprázdnění se. Jediné, čeho se přidržíme, je božství. Jo. Víra v Boha. A to je Ježíšovo působení, vlastně to se projevuje ve všech celé jeho činnosti veřejné, 3 roky působil veřejně. Od křtu v řece Jordánu, kdy byl tedy označen za Božího syna, to je první veřejné vystoupení Ježíše. Z nebe se ozval hlas, čili smysly vnímatelný hlas, to je můj milovaný syn, to poslouchejte, a ještě viditelné znamení, že z nebe na něj sestoupila hlubice. Něco obdobného se pak opakuje před Ježíšovou utrpením na hoře Promění, na hoře Tábor, což má své opodstatnění, protože měli představu o Ježíši jako o mesiáši, vojevůdci nebo světovládci, a Ježíš jde cestou chudáka. Král pokorný, že který umírá jako všichni ostatní. A 3. dne se pak projeví Boží síla. Takže tam proto ten důkaz pro apoštoly před tímhletím dramatem, kdy oni viděli Krista, jeho budoucí slávu, kdy před jejich zraky zbělel a byl proměněn, čili viděli jeho oslavené tělo, které pak se tím pak se setkali, když se jim zjevil po vzkříšení. A v 30. činnosti, 3leté, veřejné, jak se projevuje? No, dělá zázraky. Zázraky různého druhu, včetně vzkříšení z mrtvých. A ty zázraky mají vždycky viditelnou část. Je tam třeba Ježíšův dotek. Ježíšovo slovo. A ten dotek třeba, když byl slepý, tak Ježíš plivnul na zem, udělal bláto ze země. My jsme řekli, jaké ceremoniály to dělá Ježíš. To mohl říct jenom, ani nemusel nic říkat. A bylo by to. Ale protože zjevení, respektujeme tu logiku, že vlastně my potřebujeme to vnímat smysly, tak prostě udělal, vlastně tyhle ty úkony dělal, pomazal tomu slepému oči, no a ten slepý prohlédl. Napřed viděl lidi jako stromy, že nedokonalé, a teprve pak. Že tam je zase postupné uzdravení. A každá ta činnost Ježíšova je tam to viditelné znamení, smysly vnímatelné znamení, které je díky jeho lidské přirozenosti. Jinak to božství nevidíme. Ale protože zatím stojí božská osoba jako jednatel, no tak se projeví božská moc, která není vidět, která na to vázána. A ta uzdravuje. A už postupně přicházíme, později se tomu budeme věnovat, definice svátostí, které pak ustanovil Kristus, dal to jako nástroj učedníků, vybavil je mocí ducha, a to každá svátost je viditelné znamení, neviditelné boží moci, která dělá to znamení účinný. A ono to je i v té lidské rovině, když někomu, že mají dožízení na tomu sklenici, nebo má nějakou bolest a vy se ho dotknete, pozbudíte ho, no tak zatím stojí váš úmysl, který není vidět, ale vy to tím dotekem, tím skutkem dáte poznat tomu člověku a on odčítá to, co není vidět, co je zatím. A to je to uzdravující. Když to bude od falešného člověka, tak vás to moc nepozbudí. Tak to sice bude nějaký teatr, něco viditelného, ale bude to prázdné gesto úplně, které to člověka víc ještě možná utopí, než by mu pomohlo. A to je u Krista, to je úplně jeho činnost veřejná, vlastně provázená, se tam projevuje jeho lidství, které je vnímatelné smysly druhým lidem. Kladli si otázku, kde se to v něm bere, jaká je to moc. To se přeci normálním člověku nestane. Jo. A vy si kladli tu otázku a došli k tomu, co nemohou vnímat svými smysly, a co mohou vnímat světlem milosti, darem víry, že Ježíš je Bůh. A vlastně to zraje až do seslání Ducha Svatého. Těch pochybností je tam plno i od učedníků. Pořád tomu nerozuměli, pořád nechápali,
i po Kristově vzkříšení se s ním setkávali, nechápali, protože když Kristus vystoupil do nebe, tak měli strach. To zavřenými dveřmi před pronásledováním. Teprve po seslání Ducha Svatého se ty dveře otevřely a oni hlásali zcela otevřeně, bez ohrožení, radostnou zvěst o vykoupení člověka i za cenu krve pro lidi. Teprve tam jim to došlo, ty souvislosti. Byla ta posedlost Duchem Svatým. Ano, to je ta správná obsese. Tak. Takže tady jsme vlastně se dotkli, proč Ježíš Kristus je ústřední bod katecheze, protože jeho lidství můžeme uchopit úplně, asi je nám nejbližší, ale uchopení Ježíšova lidství a přemýšlení o jeho lidství ještě není samotnou vírou, ale je předpokladem, abychom se nad ním zamýšleli a docházeli znovu k vyznání, že Ježíš je Bůh, Ježíš je Pán. A to je proces celoživotní vlastně, až do smrti. Tak vzkříšený Kristus vypadal úplně jinak, že ho jako nepoznávali, děti ho znali předtím. Oni ho poznali, tak jak to teda podávají skutky, nebo evangelium, tak oni ho poznávali, ale bylo tam mnoho, možná že i emoce, mnoho věcí, které jim pořád měly šupiny jaksi na očích. Nemohli tomu třeba uvěřit pro samou radost, je tam zpráva. Tomáš, jo, to je vědecká pochybnost, to není, kdyby Tomáš neměl nastavené srdce na Boha, tak by nikdy neuvěřil a nevyznal Pán můj a Bůh. Vždycky zdůrazňuji, že to je neprávem, se mu říká nevěřící Tomáš. On prostě, tomu nešlo na rozum, nebylo to, jako nikdy se to předtím nestalo, úplně něco neskutečného. Takže to bylo spíš tak, to byly pochyby v růstu jeho víry. V rámci víry máme mnohé pochybnosti a postupně na ty otázky dostáváme odpověď, ne hned. Takže tam je spousta, ta lidská omezenost lidského poznání vlastně dělá to, že jsme zčásti slepí. Ono, kdyby jsme nebyli slepí, tak ani se ten, kdo by měl plné poznání Krista, tak nehřeší. Prostě. Se domnívám a určitě to tak je, že bychom prostě nezřešili. Nehřešili víc. Určitě. Jo, já si to nedovedu představit, kdo by měl plné poznání, že by vůbec jako to no. Mimo. To no. Mimo. Ale já myslím, že rozumím té otázce asi tak. Je to, když učeníci se rozhodli, že teda budou rybařit. Mm-hmm. Jo, tak vlastně teprve Janovi dojde, když mají tu plnou síť, že se něco opakuje a že je to ve vztahu k Ježíši. Mm-hmm. A on stojí mezi tím na břehu, že jo, teď on s nima mluví, říká, děti, nemáte něco k jídlu? Oni říkají, nemáme. Jo, že tam je, nebo když jde Ježíš s učedníky do Emaus. Ano, je to úplně. Jo, a tam jim teprve spadnou ty šupiny z očí, teprve když láme chléb. Ano. Jo, že když se objeví něco, co je jako replika toho, co s ním zažili, tak to najednou uvidí. To je spojitost s ustanovení Eucharistie, poslední večeře. No, ale že vlastně se to ukáže v nějak, jak říkám, jako ta replika toho, co s ním skutečně prožili, teprve jim otevírá oči, že ta... Ale já si kladu otázku, jestli kdybych najednou potkala někoho, kdo by umřel a vypadal, jak vypadal, tak bych asi taky mě nenapadlo, bych si řekla, no, má tady dvojníka. Jo, že... Prvně to vysvětlení, přirozené vysvětlení.
to přirozené vysvětlení je bližší prostě. Ano, ano, prostě by mě nenapadlo, že je to ten mrtvý. Ale asi to je i tak správně, protože pak jsou extrémy, kdy všichni vidí ve všem, jako, že přetěžují vlastně tu zázračnost. Tu přirozenost, přeskakují rovnou k té rovni nadpřirozené. Uh-huh. A to pak tomu chybí ten reálný základ. Uh-huh. Jo, to je prostě, to je nevyhnutelná věc, že je tady přirozené zrání toho člověka. To se nedá přeskočit úplně. Vy svatý Pavel, i když se mu dal poznat Kristus ve zloku vteřiny, prostě na cestě do Damašku, jo, oslepne, spadne z koně, tak i když je pokřit, tak se odebere na 3 roky do Arábie, aby si věci uspořádal. Uh-huh. Protože byl zmatený. Potkal se s Kristem, jo? No jak to by nám asi zbořilo spoustu, musel prostě srovnat a tak je to u každého člověka, proto je to i apoštol Pavel, když mluví o, teďko nevím, kde to tam přesně je, ale když mluví o člověku čerstvě obráceném, tak varuje ne předtím, že, ale aby ještě s tím byl dopřán čas na to zrání, to uspořádání. Jak je musí jako děti krmit teprve kaši? Taky, ale pak ještě jedno místo, já si teď si ho rychle nevybavuju. Protože ten člověk napřed, to je samozřejmě něco krásného, jako stav zamilovanosti. No, a když bych to přirovnal, jo, když se člověk zamiluje, tak je to všechno úžasně růžově krásné a nevidí spoustu věcí. No. A musí se usadit, aby si to srovnal a teprve potom vidí a může dát opravdu svobodný souhlas tomu, ano, chci to. Je to podstata, jo, je to to, co proměňuje mě úplně od samého základu. A když to neudělá, tak celý život zůstává vlastně v tom zmatku. Jo, to je, on se to týká i Panny Marie, Matky Boží, samozřejmě to téma kristologické, Krista je spojeno se s Matkou Boží. Ač tomu nerozuměla, zcela jistě, ne? Tak je tam často řečeno, že všechno uchovávala ve svém srdci a přemýšlela o tom. Možná, že to v dnešní době zrychlené, je všechno hned a musí být hned strašně rychlé tempo ve všem, tak o to víc, to je naléhavější výzva, že všechno uchovala, neodmítla to, i když tomu nerozuměla, přijala to, ale přemýšlela o tom, musela si to rozebrat. Teprve časem, postupem života, poznávala, co to pro ní znamená. Když řekne Simon, i tvou duší pronikne meč, tak si to nemohla představit určitě. Že bude stát pod křížem svého syna. Že se na to všechno bude dívat, na jeho mučení a ukřižování a tak dále. Postupem času. Tady vidím i projev Boží milosti, že vůči člověku, že Bůh nám ty věci dává poznávat po kouskách. Zatímco svého syna neušetřil, když se Kristus v Getsemanech krví potil, tak měl poznání toho, co ho čeká, plné vědomí. A když řekl ano, prosba Otče, odejmi tento kalich, a když mu otec ho neodejmul, tak to přijal, tak to je velikost Krista, že to přijal s tím, že ví, co čeká. Přesně, do detailu. Proto se krví potí, není to obyčejný pot. Tím, co nám to dává Pán Bůh po kouskách poznávat krok za krokem. Že kdyby jsme věděli, co nás čeká, tak to třeba nepřijme v životě. Ten úkol. To téma Matky Boží je vůbec zajímavé, protože Panna Maria je první církev Matka Boží. Proč? No, protože církev je tělo Kristovo a Matka Boží je první, která nosila pod svým srdcem Božího syna. Čili ona je první církev. Matka Boží. Proto taky si Pán Bůh připravil tím, že mluvíme o předvykoupení Matky Boží. To znamená, Panna Maria se nikdy nedotkl hřích, ani dědičný. Což je taková zvláštnost. Dědičný hřích je nám odpuštěn křtem. Matka Boží byla a ten křest je možný na základě Kristovy výkupné oběti, že Kristus zemřel a stál z mrtvých. V době, kdy Matka Boží byla počatá Jáchymem a Annou,
No tak Kristus ještě se neštělil, samozřejmě celé to dílo vykoupení ještě nebylo přineseno, takže mluvíme o předvykoupení Matky Boží Panny Marie. Už dopředu ji uchránil jedinečného hříchu. Sama se nedopustila žádného hříchu, takže ona je výjimečná, opravdu výjimečná žena tohoto stvoření, nová Eva, a proto taky je mocnou přímluvkyní a ochránkyní. Takže ona, když se narodila, tak už se vědělo, jako i... Oficiálně. Ne. Mám no to tak jasně, no. Ne, určitě to netušili ani rodiče. Já. Což to jo, ale jako pán Bůh to věděl, že když pán Bůh to, že jo, budeme poslání. Ano, protože jsi už měl plán spásy, že jo? Taky jsi vyhledl si Achimánu, že porodí teda dceru Marii a takhle si ji připravil. A Josef? Josef to taky netušil samozřejmě, ale netušil to ani Matka Boží, neby určitě nedělala divadlo s tím, že se s ním zasnoubí. Samozřejmě vyskytly se různé, i u církevních otců, různé názory, že teda jako Matka Boží to věděla o sobě, ale protože ve starozákonní době nebylo možné, aby žena byla sama, takže jako tam byl to snoubenectví s Josefem, který se má stát pěstounem, ale já osobně se domnívám, že ani Maria, ani Josef do příchodu archanděla Gabriela si to ani neuvědomě netušili. A vlastně i archanděl Gabriel potřeboval její svobodné ano. Ano. Což je taky jako důležitý moment. Je. Já si totiž myslím, že kdyby to ona věděla, že by to ubíralo na její zásluhu. Takže ona byla opravdu jako čistá duše. Ale aktivní. Bohu, aktivně čist, jo. Ne tím, že teda něco dostala jenom, ale ona s tím spolupracovala intuitivně, jak se by to tak nazvalo. Jo, že to prostě prožívala a to souvisí s tím, že ona měla díky té čistotě dokonalější poznání Boha. A teďko nemyslím intelektuálně, myslím, že by vysypala všechny teologie. Teologické poučky ve starém zákoně, co byly o Bohu? Určitě ne. Znal jistě písmo svatý starého zákona do nějaké míry, byla tak vychovaná, vyrůstala v tom, ano. Určitě, což potvrzuje i to, že znala Chanin chvalospěv. Chanin chvalospěv je, když nemohla, to je trošku... Ale ta souvislost je důležitá. Když nemohla žen Elkána, měl dvě ženy, Peninu Chanu, nedávno jsme to četli, Penina, ve starém zákoně to bylo možné, Penina mu porodila několik dětí, Chana byla neplodná a velice jí to trápilo, protože ta druhá manželka jí to vyčítala, vysmívala se jí, protože ve starém zákoně neplodnost byla považována za znamení hříšnosti, jí to velmi trápilo, chodila často plakat do chrámu, vylevala si srdce před Bohem, no a Bůh na ní zhlédl, že nakonec otěhotněla. Porodila proroka Samuela. A tehdy vyslovila chvalospěv vděčnosti za to, že Bůh na ní shlédl. No a Matka Boží to, Maria to musela nutně znát, protože to samé vlastně ocitovala ta slova té Chany, když mu přišel archanděl Gabriel. A ona přijala teda, ať se mi stane podle toho slova, tak vyřkla tento chvalospěv. Velebí má duše. Hospodina. Takže znala starý zákon, ale to bylo poznání, to poznání bylo, že ona žila v přítomnosti Boží. Prostoulince, jednoduše, jak už jsme taky tady o tom mluvili, nehledal to vědu. Prostoulinké, prosté přebývání s Bohem. A tam rozvíjela ty dary, teda, můžeme říct intuitivně, které od Pána Boha dostala a které nezneužila. Proto taky pak je od začátku věřeno, že když Matka Boží počala zvláštním způsobem, takže nebylo porušeno její panenství ani při početí, ani při porodu, ani po porodu. Takže věčně pane. A to souvisí s tím, že jestliže je prvotní církev, tak si Kristus připravil neposkvrněnou. Teď tady už se zase dotkneme toho, co budeme probírat dál. Jak může být církev neposkvrněná, až vidíme, jak jsme hříšní, že? No.
Chci říct, že to celé období od toho souhlasu panu Marie až tedy se stváním Ducha Svatýho, celý ten scénář, vlastně Bůh perfektně viděl dopředu a přitom nechával absolutní svobodu každému, aby totiž dopředu věděl, jak ten dotyčný člověk se ve svobodě rozhodne. Takže ten scénář měl ustavený Bůh Otec podle toho, že viděl, jak oni se ty lidi rozhodnou. Je to velmi složitá otázka, které se radši nebudeme moc dotýkat, ne protože by se něco chtěl tajit, ale já jsem tady už o tom mluvil a nabádá to můj svatý Ignác z Loyoli ve svých duchovních cvičeních. To je otázka boží vševědoucnosti a lidské svobody. A pro nás je to velmi těžce uchopitelné a vzniklo z toho hodně bludu. Protože kdyby jsme to rozvíjeli, tak říkáš, ano, souhlasím, a kdyby jsme to vzali ad absurdum, tak jsme loutky, on je loutkař a my jsme loutky. On to naplánoval, on to zrežíroval. Ale ví to dopředu, jak se rozhodl. No a to je, ano, s tím to je třeba souhlasit, ale pro nás je to těžko uchopitelné, protože u Boha neexistuje čas. On ví, kdy bude konec světa, on ví všechno. Jo, ale u něho není čas. Tady se dotýká, to základní problém je pochopit, a těžko se to chápe, že u Boha není čas, on je mimo čas. A my žijeme v čase. Takže my to máme kauzalitu, příčinnost. Jo, ale u Boha ta příčinnost není, protože to je všecko v jeden okamžik. To je prostě, když bychom o tom dali uvažovat, tak na šílenství. To by nás vedlo, my jsme prostě zvyklí, jsme v čase, takže my jsme v čase. Všechno má příčinu nějakou svoji. Nebo nějakou jiný času. Chronos kairos. No, ano. Že to prostě bude odsouzené, bude to křížené, všechno ostatně bude dopředu. A se nazveme zase svobodně Pilát a tak dále. No, ale to je ze strany Boží, ale my to nevíme. A tady se ta zásluha člověka je v tom, že to nevíme a svobodně se lidi rozhodujeme. No, to nevíme, já se rozhodujeme. My to nevíme. To opravdu svobodně. Není tady předurčení toho. Ne, to není. Já o tom se musíme zásadně vzepřít, že bychom měli naplánováno. To jsou řecká dramata, jinak. Ty tragédie řecké. Řecké filozofie a řecké náboženství, řekněme, tak proto tam je hlavně, to jsou tragédie, dramata. No je v tom, že jsou bohové, kteří naplánují člověku osud, ze kterého se ale nemůžete vymanit. To je ta tragičnost. No, tak to u Boha není. On to připraví a... Jo, já tomu rozumím, Petr. Jo, to je... A jenom upozorňuji na úskalí, že opravdu musíme si uvědomovat, že u Boha není čas a tudíž ta kauzalita, tak jak myslím. Myslím si, že to neplánuje, určitě ne. No. Asi to ví dobře. Takže Matka Boží je čistá, protože je opravdu průvodní církev a vzorem církve, vzorem Matky Evy, Matka všech živých. Kristus, když začal veřejně působit, už jsem tady, myslím, taky minule zmínil, tak jak začíná svou veřejnou činnost, tak je označen za Božího syna. Už byl označen samozřejmě zjevení mudrců, takže zjevení pastýřům, zjevení mudrců, tím se otevírá spása pohanům. Potom život je víceméně ve skrytosti, kromě toho vystoupení 12-letého Ježíše v chrámě, kuse zprávy v evangeliu, a vlastně od toho 30. roku, kdy byl označen, tak byl označen veřejně. Jan Křtitel na ní poukáže, že to je Mesiáš. A Ježíš se odebírá vlastně na poušť. Pořád máme na to, můj otce nemusel odebírat na poušť, ale chtěl nadat příklad. Takže když člověka čeká něco, nějaký úkol, nějaké poslání, tak je potřeba se stišit, odebrat se na poušť a připravit se na to. A na té poušti se stalo co? Se postil a přišel pokušitel.
ďábel, že a ten druhý pokušení. Takže ten napřed to zkoušel Ježíše postil, že měl hlad, takže mu nabízel, že mu dá nějakou obživu. Kristus to odmítl. Pak ho pokoušel to, že ukázal mu všechna království světa a že mu to může všechno dát i svou poklonu. Kristus opět odmítl. A třetí pokušení bylo, že vyvedl na vysokou horu a řekl, skoč dolů, je psáno, anděle tě ponesl. Takže to jistě to pokušení očí, těla a moci. A krásné vysvětlení. Opravdu doporučuji přečíst Dostojevského velkého inkvizitora, který to nádherně paralelně přirovnal, jak se to dá zneužít. Sice zneužití autority, zneužití zázraku a zneužití tajemství k ovládání lidí. Protože když opředu se snažím všechny věci opřít s tajemstvím, tak vlastně ty lidi, tajemství člověka přitahuje. To je, jak ten ďábel vlastně pokoušel Krista a člověk, když ho to tajemství přitahuje, chce poznat. Ďábel nabídl, to ti všecko dá poznat, když se mi pokloníš. A ti to tajemství ukážu, věřím. Cítíte, jak se to dá krásně využít manipulaci s druhým. Zázrak. No, tak všechno opředu věci, lidé jsou lační na zvláštní jevy. Takže důležitým prvkem k tomu, když se někoho získat. Takže řeknu, no to je všechno opředu tím tajemstvím zázraku. Mám moc zázrak, no, to je zázrak. A potom je tam teda pokušení té autority. To je úplně nejkrásnější pasáž, jak tam Dostojevský vysvětluje. Tam je to rozhovor mezi starým kardinálem, který prováděl inkvizice ve Španělsku, v Sevile tuším. A ten, když jsou ty inkviziční procesy, tak se tam najednou objeví Kristus jako pokorný. A to tam spojuje prostě s evangeliem, jak je popisován. Předpisováno Kristovi zázrak je uzdravení a tak, jak to obyčejně probíhalo. A teď, když se tam objeví Kristus, tak ty zázraky vykonává a vlastně tam jeho zavřou Krista a ten kardinál ho navštíví a prostě začnou vyčítat, že všechno zkomplikoval, že přišel proto, aby dal člověku svobodu a že to je pomsta na lidstvu, protože člověk neví, co s tou svobodou má dělat. A že se musí toho ujmout on jako kardinál, aby řekl se autority, co přesně mají lidé dělat, protože oni to neví. Musím to nařídit. Takže úplně úžasná pasáž Dostojevského, výklad vlastně toho trojího pokušení Krista na poušti. No, to je velký inkvizitor, to hodně, hodně popisováno i různé knihy. Tak to je jenom... Souvisí to s dnešní dobou taky, že lidé chtějí svobodu, ale nechtějí k tomu odpovědnost. A v tom je ten průšvih. No, chtějí svobodu, ale aby je někdo dobře vedl. Tak, aby jim to někdo nadiktoval, protože když vám to někdo nadiktuje, tak se zprostíte té odpovědnosti. Protože vy jste to udělali, protože vám to řekl někdo. Čili ten, kdo vám to řekl, že je to špatně, tak za to může. No, a ta svoboda, kterou Kristus dá, která je nádherná, tak ta je skutečně komplikovaná v tom, že to je moje rozhodnutí, za které nesu odpovědnost se všem všude. Takže proto tady mluvím i o přirozeném zrání víry, protože tam musí být ten svobodný souhlas toho člověka. To nejde nadiktovat, někoho natlačit pod nějakou pohruškou, výruškou, byť třeba ztráty života věčného a tak dále. Ne. Proto být křesťanem není úplně lehký. Není. A vůbec být katolíkem. Katolický křesťan. Jo, ale když to člověk přistupuje k tomu čistě, vemte si, Kristus vyžadoval k tomu, aby udělal zázrak víru. To nebylo nic jiného, že respektoval svobodu toho člověka. On to nikomu nevnucoval. A neudělal zázrak, pokud neviděl víru toho člověka. Že to opravdu chce, jinak řečeno. Ten slepec volal,
Ježíši, smiluj se nade mnou. A několikrát, že nenechal se umlčit, jo, umlčil Ježíši, tak Ježíš přišel, aby si viděl, ano, chci. A uzdravil. Protože neslepec se proto rozhod ze svobodné vůle, ze škrou odpovědností. Takže to je pak víra, která není pokřivená. To chci říct. Často se můžeme setkávat s vírou pokřivenou, která není založena na svobodě osobního rozhodnutí, ale je třeba motivována strachem. To je víra pokřivená. A proto není radostná. Proto není radostná. Tam schází život. To je jenom nějaký mechanismus. Možná nějaký magický úkon. Ze strachu. Prostě těch motivů může být moc a moc. Já myslím, že i to je důvod, když tady, proč Jan Pavel II. Vyhlásil třetí tisíciletí jako rokem jako tisíciletí Božího milosrdenství. A vůbec proč vytáhl poselství Faustiny Kowalské, která měla zjevení Krista. A poselství prostě zdůrazňovat Boží milosrdenství. Protože jestliže tady je svoboda, zdravá svoboda s ní je nutně spojená odpovědnost, tak to je velká tíha. A to je řešení té tíhy. Ne, že se zbaví odpovědnosti, ale že Bůh je milosrdný a smiluje se. Tak ten slepec, smiluj se nade mnou, Ježíši. To je řešení. To nepopírá ani svobodu, ani odpovědnost, ale Bůh má své řešení, milosrdenství. Pravdě, protože tu tíhu si člověk uvědomuje, nese ji, nepopírá ji, nevytěsní, ale prosí za odpuštění. To je proměna obrovská, která se stane s člověkem. Tak ještě důležitá otázka, co říká Ježíš a zákon. Protože jsme si všimli, že Písmo svaté má dvě části. Starý zákon, nový zákon. Ve starém zákoně jsou to dvě části, které se nepopírají, které spolu souvisí, vzájemně se doplňují. Nový zákon je pak naplnění starého zákona, aniž by cokoliv bylo změněno. A graduje vlastně to zjevení Boha až do vtělení, nový zákon začíná vtělením Božího Syna, který naplnil celou tu starozákonní cestu a jejím vrcholem, vyvrcholení té starozákonní cesty. On má Kristus sám na otázku, když oni přišli učitelé zákona a chtěli ho nachytat, tak Kristus odpověděl velmi moudře, což ji uznali. Mistře, které přikázání největší. A on odpověděl, neřekl které, ale řekl, zhrnul je, miluj Boha nade všecko a svého bližního jako sebe sama, teď to zkracuje. To už je obsaženo ve starém zákoně. Místo, které dobře znali, které nosili na čele, na ruce, na dveřích, ve svitku Šuma Izrael. A tady, na srdci. Tak odpověděl, proto řekl mistře, dobře si odpověděl. To je celý zákon naplnění všech proroctví. Takže jasně Kristus naznačil, že nepominul ani jedno písmenko. To samé v horském kázání, kdy říká, bylo řečeno a já vám říkám teze, antiteze. A to není antiteze ve smyslu popření, ale zvýšení dokonalosti. Jestliže mě někdo udeří, bylo řečeno, můžeš ho udeřit taky. Teď to se parafrázuji, oko za oko, zub za zub. Ale já vám říkám, jestli se někdo udeří, nastav můj druhou tvář. Ne proto, že jsi hloupý, ale proto, že mu chceš ukázat lepší cestu. Cestu odpuštění, čili zastavení té spirály zla a přivez ho k zamyšlení, proč to ten člověk dělá.
že nestaví druhou tvář? Proč ten druhý člověk odpustí? Když by se mohl pomstit a tak dále. Jo, takže to není ve smyslu teze, antiteze ve smyslu popření starého zákona, ale přivedení k větší dokonalosti. Naplní. Takže to je vztah starého a nového zákona, Ježíš a zákon. Tak Ježíš chrám, vztah, to jsem tady už řekl, že Ježíš povyšuje chrám z kamenných, z představy kamene a kamenných staveb na představu, že naše tělo je tím chrámem a naše duše a že to je to nejdůležitější a že tenhle ten chrám, který i když se rozpadne, bude zbořen, tak on skrze vzkříšení postaví k životu nebo dá život. No, takže to je ta představa prostě určitého místa. Vemte si, ještě to má rozměr, to je zvlášť u krále Davida cítit. Když král David chtěl postavit chrám, přinesli archu, že jo, z pouště, tak archa byla ve schráně a král David se rozhodl, že postaví té, že se sluší, aby ty desky úmluvy zákona, které přijal Mojžíš, tak aby prostě měli nejen schránu, ale nějakou budovu, kde budou uloženy. Přišel k tomu Nátan a řekl, ty mi chceš, že Bůh vzkazuje Davidovi, ty mi chceš postavit chrám. Já ti říkám, že já postavím chrám tobě. Tak a tam je co? Tam je úmysl člověka vtěsnat a vměstnat Boha na určité místa. Tady je, tady není. To mě nenapadlo. Tady je a tady není. A jestliže Kristus ten v tom vztahu chrám, jsme chrámem Ducha Svatého, to mi říká Pavel, no tak tam není uniku. Bůh přebývá s námi. Před ním nemůžeme utéct. Nemůžeme vymezit nějaké místo tady a tam není. Tohle mi Bože nemluv a tady mi pomoc. Tady jsem v průšvihu, tak ale zasáhni. Vlastně, Pane Bože, tady máš nějaký nárok, ale mi se tohle to líbí a ne, já si to vysvětlím, tady nejseš, tady jsem já. Tak to si myslím na to upozornil skrze Nátana toho Davida, že on jako král to měl určitě sklony. Ani si to třeba možná neuvědomil úplně do důsledku, ale bylo to jaksi v něm uloženo, je to v každém z nás. Takže ta spojitost, ta intenzita dokonalosti života je stejně jako u těch tezí, antitezí, tak je i vlastně v tom projevu vztahu Ježíše a chrámu. Tak tu máme Ježíšovo. Tak já nevím, jestli to načítat. Tak nemáme. Ukřižování. Tak to možná nechám na příště. Téma ukřižování. Ukřižování je velký téma. Téma, tak to nechám na příště. Tak máte nějaký dotaz? Měli jste v průběhu, ale děkuju za ty dotazy, velmi děkuju. Kolik se počítá tisícovek let před Kristem vlastně? Těžko říct. I myslím, že v židovském národě se počítá nějaké tisíce. Máme 5000 něco, nevím, ale kolik. No, ale to nevím, z čeho to vychází, to mi tam moje znám, jestli to někdo ví. Já bych se musela doptat. Možná by bylo zajímavé potom příště říct, odkud se to odvíjí, že to je zrovna toto číslo. Jo. Nevíme, ale jako jinak se neví se, možná to vychází z toho, já tuším, že to vychází z hebrejská písmena, že má každý nějakou číselnou váhu a možná to vychází z toho, že král David vládl 40 let, že se Mojžíš dožil tolik a tolik. Možná se to sčítá, když se to asi bych nás sčítá, ale je úplně velmi opatrný, že to jsou symboly, taky často symbolická čísla, jo, která mají nějaký výklad. Jo, že to nemůžeme asi úplně brát do slova, jestli to bylo 120 let, nebo ten žil tolik a tolik let. Takže konec konců nevíme ani přesně, kdy se Kristus se dohadují, kdy to narození Krista bylo.
je ve hře taky nějaký rozdíl, už nevím, jako 7 let. Minus 4. A z čeho to vychází? Už nevím, ale určitě to myslím, že 4 před našimi spočtěmi. Je to bylo. No, tak oni to, že se dohadují, kdy byla ta konjunkce a nevím čeho, těch hvězd, že jo? Jo. A potom ty kalendáře taky dlouho nebyly úplně přesně. Tak, no, jo, že přiš... ty vlastně... Došlo k nějakým přesmičkám tam. No, že vlastně jako bylo víc kalendářů, který respektovali přestupný roky a tak, že jako to počítání času stejně není úplně... Já si můžu k tomuhle, já jsem četla, já tomu chci někdo věřit, takže na podporu toho našeho dne vyslavíme, takže se to odvíjí od početí vlastně Alžběty. My víme, jakoby početí Alžběty se dá počítat podle toho, kdy manželskou sloužil v chrámu, protože ano, sloužil a z toho jsou záznamy. To znamená, že když víme, v jakém ona byla měsíci těhotenství, když on sloužil v chrámu a vlastně kdy počala Marie ve vztahu k Alžbětě, tak se dopočítáme zhruba, tak jsem to teda aspoň četla já. Je to určitě jedno zpočítání. A k datu tohohle, takže já doufám, že to taky dobře. No. No to je nepodstatné. Není to důležitý, ale... To je to samé jako 25. prosince, že? No tak to není datum, kdy se narodil Kristus, že to se potom křesťané vlastně chtěli dát nový obsah pohanským slavnostem slunovratu. Takže pro nás je Kristus návrat slunce, že no. Takže to taky nevíme, kdy, jestli to bylo 25. prosince nebo který, já nevím. No. A to není to vůbec podstatné pro to, co prožíváme. Takže příště... Že do svého národu, jak prostě Bůh si ho vyvolil, vedl na tohleto a celou tedy jako musel prožít za obrovský úskalý a utrpení, aby jsem se sešel tady, jak jsme dělali taky někde tu chalupu, takových těch aktivitách, takových různých, tak jsem se tam sešel, tady byl taky jeden, že tady přednáší na pedagogické fakultě a ještě dva další, jedna židovka, která tady prodělala ten koncentrát, tak říkali, že se setkali zase se svými blízkými židé, kteří říkali, pane Bože, tak jako odlehčeně, pane Bože, příště si vybere jiný národ. možná ještě jsem, že Kristus často mluvil v podobenstvích. Asi jste to třeba tady slyšeli už. Neboli parábola řecky. A to je právě to slovo parábola. Plně vysvětluje, nebo nám přiblíží, co to znamená mluvit v podobenstvích. Tak Ježíš ten duch mluvil v podobenstvích z toho důvodu, že on mluvil zcela otevřeně, ale pak začal mluvit v podobenstvích, protože byli mnozí, kteří ho chytali za slovo. A to, že ho chytali za slovo, tak by se zkrátka nikam nedostal. A tak začal mluvit v podobenstvích, aby ti, kteří mají dobrou vůli, tak aby porozuměli, a ti, kteří lišácky chtějí porozumět, tak aby nerozuměli. A to je přesně ta parabola. Jo, parabola, když si pamatujete z fyziky, tak vlastně jakýkoliv paprsek dopadá na parabolu, kolmo, tak ta vlastnost té paraboly je, že se odráží všechny do ohniska. Takže, když je člověk upřímný a myslí to, chce skutečně poznat Krista, tak je přímý. Takže to přímo dopadá na tu parabolu, kterou Kristus, to podobenství, které Kristus řekl. A když se zadíváte zpříma, upřímně na to podobenství, to vás to vždycky vrne do středu, kde je Kristus. Prostě dostanu tu zprávu takhle. Takže když vy vezmete nějakou událost ze svého života, teď se zadíváte na tu událost svého života upřímně do toho podobenství, které Kristus říká, tak se vždycky dostanete ke Kristu a k tomu myšlení Krista. Tak to je proto, to je dost důležitá věc, jak číst podobenství. Důležité, že se zpříma, nechci vykličko zpříma a vždycky se odsunu prostřed. A zase vezmu jinou událost, jiný ten poprsek a zase dopadne nejde místo té parabole a zase jste ve středu. A zase celý život vlastně je to to zrcadlo, které Kristus vystavil v tom podobenství. To je obrovská výhoda v podobenství. Tak
Tak předpokladu, že já jsem čistá a měla si přímo. Ano, protože když ten paprsek byl podoklad pod jiným bůhlem, tak se nikdy nedostane do toho ohniska. Vždycky mimo ohnisko. Proč je můj smaj třeba, že byl napevný Duchem svatým, skrze Duch Boží, Duch svatý, no prostě vede k tomu, aby ty věci poznal, prostě vybraně nějaký historický nějaký souhor, kde je to zase tak dále, takže prostě Duchem svatým a tím pánem rozpozná ty všechny věci, to, co mu chci říct v těch konkrétních místech a situacích, ne? Ano, určitě. To je za přispění Ducha svatého, to je ta atmosféra. Do kterého ustanovení máme příště? Jo, tak dokončíme teda Krista. Takže do 682 paragraf je to. Tady je to 184. stránka. 682. 682. Děkuji. No, už jsme ve čtvrtině. To je mystický pohled. Tak děkuju. Takže příště to bude jak? Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořtenas.online. Děkujeme za vaši přízeň.